Zdravá všechny tady Jacku dalšího videa. Omlouvám se, že jsem dlouho nevydával videa, ale prostě se už stalo. Vyjde nová verze Minecraft Pocket Edition 0.16.0. A vyšel tweet z Kalifornie, že vyjde v 8 hodin ráno v Kalifornii. Takže Kalifornie je tady. Je tady hned vedle, v Americe. Je na minus 8 hodinové zóně. Takže, když se půjdeme víc doprava, a bude to o 11 políček víc doprava, co to říkám, o 9 políček víc doprava, takže to bude v 17 hodin, v 5 hodin odpoledne. V 5 hodin odpoledne v českého času by měla být nová verze od Minecraft Pocket Edition. Pro ty, kteří vidíte, když tak malinko víc vpravo, tak se tady můžete kouknout, je to tady... Prostě malinko víc vpravo, třeba já to mám v Řecku, u mě to vyjde až v 6. Vy to budete mít malinko dřív. No a v Kalifornii to vyjde v 8 ráno. Takže lidi, to bude všechno, jenom jsem vám chtěl oznámit, kdy vyjde ta nová verze Minecraft a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj! Ještě vyšlo Minecraft Story Mode zdarma, což je taky dobrá věc, takže pro ty, kteří se vám líbí Minecraft Story Mode a nějak vám někdo ho nedovolil koupit, tak teď ho můžete mít zdarma z obchodu Play na Google Play Store. Takže ahoj!